ale nesmíš tam mít prstník. No, už jsme došli tak blízko, že můžu konečně nafilmovat ty lázně, kam se možná dnes budeme s Jarmilou a s Ivanem vykoupat. Tak ještě než půjdem, tak jim to možná ukážu, co je čeká. No. Zpátky. Teď se budu posunovat. A bude tam ten můj chlapec. Jdeme z kopce, kde seš, Honzi. Já tě nevidím, no běž, běž. To je sranda. To vymažem, no, Naďa to neumí. Honzi, můžeš se otočit. Prý budou hezčí scenérie, takže já končím. Vypínám.